Ahoj, ahoj, ahoj. Je 21. března 2022 a toto je 17. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železný a jsem anonymní ajťák. Energii stále mám. Vedle již obvyklých 3 dní práce pro 2 klienty dorazila proplacená faktura a tak, jak jsem slíbil, hned ve čtvrtek jsem pořídil lepší zvuk. Díky ochotnému personálu Modřany se podařilo všechno aparaturu dát na jeden stojan a tak mám radost a doufám, že i vy. Domluvil jsem pomoc s přípravou webové prezentace jedné profesionální cvičitelky a v pátek měl opět možnost předat něco málo know-how o tom, jak provozovat startup a nezbláznit se z toho. A na závěr týdne jsme s mojí skvělou paní Volombovou a s přáteli vyrazili na koncert mexické kytarové legendy a navíc jsem dostal i knížku jirské poezie. Přišla mi pozvánka na akci s názvem IT snídaně. Osobně jsem na networkingy nikdy moc nebyl, ale je to potřeba a tak se tentokrát připojím. A aspoň mě to přinutilo nechat si vyrobit vizitky. Jinak mě čeká pracovně celkem nabitý týden. Jak mám možnost mluvit o produktivitě a provozu startupů, připomnělo mi to důležitost rozvoje pasivní složky příjmu. Tyto měsíce jsou však ale vyhrazeny vytvoření zálohy na dovolené a jiné výkyvy. Ale v hlavě se mi stále usazují některé technické detaily budoucího projektu a těším se, až se s vámi o ně budu moci podělit. Jeden z aspektů, který se v posledních dnech podařilo vyřešit, je až překvapivě snadné oddělení databáze pro jednotlivé klienty, který paradoxně zjednodušuje tolik věcí, že mě až překvapuje, že se to nepoužívá běžně. Ale o tom až jindy. Teď musím udělat přípravu na získání kontaktu a taky sehnat pořádné světlo. Takže mise do příští fakturace je jasná. Přeju vám hodně úspěchů, buďte v bezpečí a ahoj.